jsem usnula na záchodě a nikdo to netušil. Problém byl v tom, že mě všichni hledali kolem 5 hodin a nikdo se na ten záchod nepodíval. Pak jsem se probudila a strašně jsem se divila, kde všichni jsou. Byla jsem opilá. Slavili jsme v roce 2012 konec světa a já jsem prostě si chtěla odskočit a nějak jsem se ztratila. Jednou jsem sedla za 50 korun červa. A byla jsem dítě. A pak jsem za 2 kila snědla chrousta. A to jsem byla opilá, no. Šel jsem pro něco do auta a hrozně mě tam zaujalo, jak jsou takový ty... buď je to nabíječka, anebo to vyndáte a může to být zapalovač. Nevím proč, jsem chtěl zjistit, jak moc to pálí a jestli se tím spálím a přiložil jsem si to na ruku. To jsem byl dítě. Jeli jsme na výlet v Českém Krumlově, jeli jsme na kolech. Jeli jsme ve skupince, já jela jako poslední. Spadla jsem do pangejtu, všichni ostatní jeli dál, nikdo si toho nevšiml. Bohužel se z toho pangejtu nemohla dostat. Až po chvilce si lidi všimli, že poslední článek chybí, tak se pro mě vrátili. Byla jsem dítě. Jela jsem s rodičema, ani si nevšimla, že jejich dítě chybí. Jednou jsme kočce s bráchou ostříhali ty, takový ty fousky, co mají tady. Jo, a to jsme byli děti. Na jedné oslavě se mi stalo, že jsem odmítala začít jíst, dokud moje asi takhle velká želva nebude sedět na stole a jíst s náma. No a byla jsem dítě teda a neudělala jsem to jenom jednou. Já jsem tím pravidelně mučila svoji rodinu asi 2 roky, takže želva měla svůj vlastní talíř. Na oslavě jsem dostala dort. Místo sfouknutí svíček jsem strčela hlavu do dortu. Vím, že to dělají spíše děti, ale já byla jen ožralá. Jednou jsem takhle na oslavě pomáhal něco krájet a tak nějak mě napadlo, docela ostrým nožem, tak nějak napadlo, jak to asi bolí, takže jsem se trošku říznul do ruky. To jsem byl teda opilej, hodně. Jsem tam krájel limety a prostě si říkám, že se zkusím říznout.